No téma je správný a tam, kde jde o nějaký zločin, není o čem mluvit, ale když vezmete, a já neznám tu písničku, já o tom nevím nic, takže to nejsem schopný posuzovat, když vezmete jakýkoliv třeba ironický text nebo komediální, ano, tak najdete zločiny prvního kalibru, jestliže si odmyslíte, že to je myšlený jako komedie nebo ironie nebo nadsázka. Jako novináři s rozpoznáním nadsázky zápasy asi 20 let v Česku už prohráli. Teď se to dokonce odehrává i na západě, že vám nadsázku vezmou jako vaše upřímné sdělení a začnou vás za to soudit. No. Takže to... Ale je zpětně, to je 7 let starý text, tu písničku už léta nehrajem, ale jak říkám, já tady nechci dělat v tom žádný drama, já myslím, že to je vysvětlený, já jsem nikoho nesrazoval. No to je pravda, vy jste řekl, že to dáte radši pryč, nebo co, ale já jsem koukal na ten text, říkal jsem si, no, ten je takový divný, když je napsaný. Jo. Tak kdyby mě někdo sáhl na Ztrácíš nebo na Naše cesty, tak se budu stavit na zadní, ale tady jsem si říkal, Ztrácíš, že... taky je to divný, ne? Vy máte pocit, jo? Ještě mám dvě jak je to dál ten text? Jak je ten text? To je z mojí paměti. Ale no, to není, se posmíváte lidem, co mají Alzheimer. To jako, promiňte, Marku, ale to je prasečina nejvyššího kalibru. No. A hned vám řeknu, moje babička přitom plakala a už to lítá. A jeho to bylo. A jedeme. Tak já to smažu. Ne, nesahejte na nic. A mám spoustu takových, mám třeba Sex X písničku. Sex X. Nebo Dvě lahve vína. To by mohlo někomu evokovat, kdo je vyléčený. Na Dvě lahve vína to vypadá nevinně. Jo? No nevím, jak je to dál. Jdu takhle večer po ulici. Teď jsem zapomněl ten text, počkejte, jak je to dál. Na jednu ráno po palici. A počkejte, tam je, co bylo předtím. Já už dlouho nehrál, pardon, pojďme dál. No ale, no tak tohle vypadá nevinně, to je jenom ano. Jako s vínem. No oni, že jo, všichni se vystěhovali, teď se trošku vrátili zase, ne? Rudé začíná být moc hezký město, je to čím dál tím hezčí. Je pravda, no, že... No město je silný výraz, no a dejme tomu. No, buďte opatrnej. Co já pamatuju, no tak já znám jenom ten přechod, že jo. Já jsem projel ve Vánici k přechodu a vrátili mě a pak jsem měl za 3 měsíce znova, to jsem měl radši jinudy, no. Ne, tak jako nebylo to úplně město, které by mělo vyhrávat takovýto ocenění celosvětový. A ono je půlka česká, půlka německá, ne? Ano, Železná ruda, pak je Bavorská ruda, to už je za hranicema. Ale jak říkám, takový ty bordely a ty vietnamské tržiště, to už je minulost. Jo. Docela, jo. Jak to, čím to je? Spadnul kšeft jako? Nebo ne, těžko, naopak, lidi zjistili, že ta ruda, to Šumová, je fakt jako nádherná. Že má jiný půvab. Že má jiný půvab a teď se to i hezky opravuje, jsem docela pyšnej. Dřív mi říkali, hele, dělej trošku reklamu tí rudě, víš, televizi a tak. A teď všichni říkají, pro boha, už o tom nemluv, jsou tady všichni, protože tam jezdí hrozně lidí a skoupili se tam ty byty, že jo, horský a tak zase mi nadávají, že tam všechny zvu, tak teď nevím, co mám dělat. A jaký, no a tam byl vždycky rozdíl mezi tou českou částí a tou německou, jak to vypadá dneska? Německá je město duchů. Opravdu? Pár posledních, jinak je... Opravdu? A ty nemovitosti jsou tam vlastně za polovinu oproti tí Železné rudě, což je taky zajímavé. A proč je tam ty Češi nekupují? Už je to v Německu? Protože je to v Německu, no. Jo. A kdybychom posunuli tu čáru o tom... To mě nenapadlo. O ten kousek. No ne, tak ale předtím to bylo takový, že ta německá byla civilizovanější, taková Nobel trošku, že jo, než ta česká, teď je to město duchu. Já když jsem tam poprvé přišel, to mi kolik mi bylo, když se otevřeli hranice, tak 7-8, nevím, tak jsem tomu nemohl uvěřit. Všude ty kytky v těch oken a ty krásné baráky, no. Dřevina, tak bylo to fakt něco krásného. Dneska je to fakt opuštěná vesnice a ta ruda kvétá, ta naše. Ta vaše. Jo. Ale tak oni lidi vůbec si rádi dělají rozlehlý jaksi prostory a pak, když mají chodit třeba po schodech, to mě řekl kdysi jeden architekt asi před 30 lety, když nemusíš po schodech, nejdeš. Já to nechápu. No, když nemusíš, tak po schodech nejdeš. Protože to je oprus chodit po schodech. No. Když máte rozlehlej barák přízemí, no tak je to pohodlnější, protože si ochotněji dojdete, kam potřebujete, než když musíte do schodů. Já to vím podle sebe. Jakože když se rozmýšlíte, jestli patrovej nebo... Ne, když se rozmýšlíte, tak na to nemyslíte. Mm-hmm. A on mě říkal, když pak v tom budeš žít, tak uvidíš, když nemusíš, tak po schodech nepůjdeš. No já chodím furt nahoru dolů. Já mám něco nahoře, pak se jdu dolů, zapomenu něco dalšího. No dobře, ale vy chodíte nahoru dolů, no jako vášně, že byste se vylítal. No jako radost mi to nedělá. No to je o tom on mluvil, no takže já na to vždycky myslím, na to, co mi říkal, když nebudeš muset,
tak po schodech chodit nebudeš. No, my to máme trošku do svahu, tak se to jako nabízelo, no, tak ale... Já vím, no, my máme taky na chalupě něco nahoře, já tam nebyl leta. Tak já možná nemáme střechu, mě to je jedno. Já se cítím v přízemí tak bezvadně, že vůbec nevím, proč bych se někam vláčel. No. Třeba taky za pár let budu žít jenom dole. No, ano, bude jenom všichni. A špatně se mi tam spí. Kde? No nahoře v tom baráku právě. A proč spíte nahoře, proč nespíte dole? No, jako dost to k tomu směřuje. Dole mám ale jenom posilovnu, tak asi budu spát v posilovnu. Vy máte dole posilovnu? Takovou malinkatou posilovnu. Tu dejte nahoru, tam nemusíte chodit potom. Je to dobrý argument. No, návštěva si prohlídne a tak, až budou nahoře a vy můžete být v kedu dole a tam si dát piano. No, co potřebujete na skaraň? Piano, ne? Piano. Kláves, no, tak to můžete mít dole. A naopak je dobrý rodině naznačit, ať je nahoře, protože vy dole můžete zkomponovat a oni nahoře můžou nejenom bydlet, ale i cvičit. Já nevím, proč jsem... Nesmějí důpat, že? Já nevím, proč jsem najímal tak drahýho architekta. Jsem měl zavolat vám. Ne, no, ale on mě to řekl, on netušil, že někdy se tím budu zaobírat, ale on mě to řekl, když jsme si opravovali byt. Mm-hmm. A já jsem mu pyšně říkal, že si to asi snížíme strop. V komunismu si člověk dělal iluzi, že má víc pokojů, když měl ještě dva pod stropem. Jako. A vytvořil si takový, a on mě právě řekl tuhle poučku. Mm. No. A... Navíc, tedy ty, vy asi myslíte, jak jsou tam ty palandy nahoře, že jak sám spí. No. Tak my dva bychom to nemohli mít, bychom spadali dolů, že jo? No my vůbec. Jako proskokany našeho typu to není. To vůbec ne. A prosím vás, mě se s tím hodně posmívají, teda jak jsem spadl do té díry, taky se vám posmívají. Jo, mám taky to denně na talíři. Jako doma, jo? No doma ani tak ne. Doma ne, doma tam, to ale tak vyprchá. Kapela se mi směje furt. No, to já mám taky, no. A jak přijedu na Slovensko, tak... A co, jak jste... No, tak tohleto a ještě vlastně minulá návštěva tady u vás, tak kvůli tomu se mě vždycky posmívají. My jsme tady spolu probírali mekáč, no. Kam jsem měl brát svoji přítelkyni za odměnu, což samozřejmě nebyla pravda, ale kamkoliv jsem přišel následující rok nebo dva, tak do restaurace, navodněnej, nafintěnej, s paní, říkali, co tady děláte? A já, no, tak jdeme na večeři. A tady není mekáč. A mimo jiné, taková soukromější otázka, jak vy to máte s vařením, vaše paní vaří? Vaří, moc dobře. Jo. Mm-hmm. Jako pořád, jo? Teď se to bojím trošku, no, nebojte, říkám, co přijde, no. Ale ano, vaří. A moc vaří. Dobře, šikovná, šikovnější než já na to. No tak to, než já třeba, je šikovnější každý na vaření. Ne, ale mě to jenom tak zajímá, jestli si pěstujete i takový tradiční způsob života, že ona vaří a vy komponujete, že to je takový trošku jako pohádkový soužití na, v krásné přírodě, na Šumavě. Tak to je, já se tak doplňujem, že... Mně to přijde, že malinko to tak třeba není, no. Tam může být nějaký zádrhel. Jo? Já celou dobu myslím na to, jestli míříte někam třeba, že by mě někdo mohl nějaká organizace třeba napadnout, že moje žena vaří. No, záleží, to bych nedal. Co vaří. Vážně. Takhle, pokud nevaří drogy, tak by jí neměl. Tak by jí neměl nikdo napadat, jako. To mě nenapadlo. No, ale samozřejmě může se stát, kdybyste řekl, že hodně vaří, takže byste byl označený za člověka, který je na hranici domácího násilí, protože nedovolí ženě, aby se projevila ještě jinak, aha, než tím, že vám vaří. Vaří minimálně. Vaří minimálně. Já jsem si myslel, že to je moderní žena, že jo? No. Ne, máme to krásný, vždycky já beru do restaurace, vždycky nějaký čas, pak zase si něco vyříme doma, tak to jako střídáme, aby nebyl stereotyp, je to dobrý. No tak, a já myslím, že u vás nehrozí stereotyp, ne? No to moc ne, stejně s tím životem. Občas si to oživíte, ne? Tak malinko. Co myslíte konkrétně? No, že se třeba malinko pohádáte, nebo tak? No, tak umíme samozřejmě, tak, no, takhle, tak normální. Partnerka se hádá, no. Já přijímám. Vlastně, klasika, jak u nás. Jo, no, já vím. Klasika. Já jenom čekám, kde je to poslední slovo a to je tak jako všechno, no. Ne, ale teď je to docela klidný poslední dobu, jak jsem hodně doma, tak je to fajn. Jo. Ale byl jsem rád, že jste mi zavolal. A
Když si tak taky máte trošku problém, to, co jsem tady zmínil na začátku, člověk ztratí některé pracovní návyky, nebo se mu tak změnějí, nebo oni říkají, že lidi jsou víc spolu a začalo se jim to líbit a tak dále. My jsme se s Ivankou úplně objevili, jako. Se vůbec nemůžeme ani rozejít, ani doma, jsme v jednom pokoji chvílem, ale... Že člověk jako tak trošku ztratí takový to tempo, co bylo, tak jak se to přerušilo, tak teďko si to tak rozpeští, nemáte to? No, tak ono se, jako mě by to bavilo už takhle dál, ale já mám pořád furt někde v hlavě, já jsem takový jako pracovitý člověk dost. No to já taky. A u nás vlastně... Zasmál někdo nebo hodně. A vy to máte možná stejně, že to, co uděláte teď, se vám zhodnotí třeba za rok, že jo? Tak si uvědomuji, že teď jak jako doma 3 měsíce se tak příjemně válím a odhazuju sníh, že nevím, jak se mi to jako vlastně zhodnotí. Tak uvidíme. No, podívejte se, v zdravým těle zdravý duch, to jo? Potřebujete pro svou práci. To je pravda. Protože ty písničky jenom zpíváte, ještě si je sám píšete, takže to se vám bohatě vrátí. No, tak to doufám. Ne, to a krásný. Uvidíte třeba po dnešním večeru zítra, jak vám to půjde. Jo? Budete plné energie. Tak já se těším. My taky.